Business Party. Příjemné odpoledne přeje Aleš Vyskočil a jednatel společnosti ATT Investments, pan Miroslav Zadák, dobrý den. Dobrý den. ATT Investments je spoluhráč na komoditních trzích, to znamená obchoduje jak s drahými kovy, tak i s drahokamy. Chtěl jste postavit ryze českou seriózní firmu na prodej a nákup drahých kovů a kamenů a do toho jste si přibral ještě kámen, který pro mě je naprosto neznámý, a to je rubín. Proč? Náhoda, osud, nevím, jak to mám říct. Nás před 5-6 lety navštívila paní Zora Castillo, která zdědila nějaké těžební pole. Tak já jsem jí řekl, jaké jsou náležitosti v Africe. Ona se nám po 3 letech vrátila a řekla nám, že tam je rubín. A protože jsem byl jediný, kdo jí řekl pravdu, tak přišla za námi, jestli nechceme zastupovat její společnost v rámci Evropy. Tak jsem zacítil výborný obchod a už rok jsme výhradním zástupcem pro celou Evropu této těžební společnosti. Pro porovnání, diamant a rubín, jaký je mezi nimi rozdíl hodnoty ceny? Cena je plus minus stejná, abych řekl, že tam je rozdílka v barvě. A také tam roste, stejně jako třeba u toho diamantu? Nebo roste více, než roste u toho diamantu. Diamant nám za posledních 5-6 let lehce propadá na ceně díky čínským falzifikátům, jestli tak můžu říct. Rubín toto nemá, jsou jenom 4 velká těžební pole a rubín má výkonnost kolem 10% ročně a za posledních 10 let jsme 120% plus. Jinými slovy, rubín ještě Číňan vyrobit nedovede. Přesně tak. Připomínám, že prodáváte také šperky, a to dokonce 400 druhů. Spolupracujete tím pádem i se zlatníky. Ano, my máme jak české šperkaře, který víceméně nám tady zajišťují servis, nicméně standardně spolupracujeme se zahraničními továrnami, který se specializují na výrobu šperků. Budujete také v Česku i na Slovensku kamenné prodejny, v kterých místech to je? Dneska je to Praha, Brno, Velké Meziříčí, Valašské Meziříčí, Ostrava, Benešov, České Budějovice, na Slovensku jsme Bratislava, Banská Bystrica, Košice. Nicméně ambicí je mít 50 prodejen do 5 let. Držím palce, mějte se krásně, děkuji za rozhovor, nashledanou. Nashledanou, děkuji.